Zuckerberg je příslušník mimozemské civilizace. Jasně. Je to ještě, že? Je to reptilián. Stejně jako Hillary Clintonová, mimochodem. Stejně jako Obama, že? A to bylo taky, to je video normálně, to bych taky tam dal. Jo, rozhodně. Hillary Clinton lays eggs, kde je vidět, jak Hillary Clintonová klade vejce. Jako takhle, co si budeme povídat, nápadů na konspirační speciál máme asi v celku dost. Nekoukali jste náhodou na, jak měl Alex Jones rozhovor s Narou Rogena v podcastu jo. A ten podcast trval 5 hodin. A bylo čtyři, to, no, 4,5 hodin, ale bylo to velmi To bylo hodně výživný, no. To jako, ty vole. Je to tam. Je to první? Hned to první. To jsem viděl. Hillary reptilian, pochopitelně ano. Alex Jones právě říká, že Hillary Clinton a pár takových z těch světových vůdců. Má to víc lajků než dislajků, takže je to asi pravdivý. Nepravdivý video by měl víc dislajků, že jo? A že tyhle z ty světový lídři, ty teď se A teď podívej, už je klade. To tam pustila teda. No. To je hustý, no. A včetně anglický královny a nevím jakých lidí, tak jsou reptiliáni, což jsou tajná mimozemská rasa pekelných ještírků. No, předtím varoval už, jak jsem na začátku hned jsem jim zmínil, už jako Ivo Ashtar Benda, známý český, spíš slovenský prorok vesmírných lidí, který s nimi komunikoval. Já nevím, jestli si to jako vybavujete, to bylo tak jako prostě v době, kdy nám mohlo být kolem 15. To jsou ty vesmírní 15 lidé? Let zpátky, byly taky ty pestrobarevné plakátky. Milujeme vás a pomáháme vám. Jak se to jmenuje ta webová stránka? Ne, vesmírní lidé. Jo, promiňte, kluci, promiň, pardon. Podívej se, jestli je země kulatá. Jo, to je důležitý. Je. Jo, je to dobrý. Dobrý, můžem dál. Je to dobrý. A to můžeme tak jako udělat odbočku jako ryze v podstatě jako lokální, tady jako český konspirační teorie, že v podstatě tenhle ten jako člověk Ivo Benda, což je prostě nějaký, nevím jestli původem učitel nebo něco takového, který by si bydlí někde v Trnavě, v paneláku, tak prostě jednoho dne jako přišel s tím, že ho kontaktovala vesmírná bytost světla Ashtar Sheran, která je z souhvězdí Plejád. Plejád. A ze svojí flotilou 10 000 vesmírných lodí zrovna jako letí kolem a mohla by nás jako nabrat a odletět někam do dobra. Ale zároveň tam Jak bylo... se můžu přihlásit? Já se obávám, že už tak jako skončil, že termín jako vyzvednutí, že už uplynul. Už odletěli. Já, každopádně to byl jaký úvod do konspirační teorie naší generace, protože fakt prostě v době před 15 lety jako začali šířit přesně jako internet byl takový polo ještě v plenkách, ale už to tam jako výrazně většinou, že to bylo jako strašně jako pestrobarevný, fakt úplně jako šílený, že taky ty jehovistický materiál, jako proti tomu nic. Tohle bylo fakt prostě moje totálně jako LSD, obrázky různých, jako prostě, že Ježíš byl taky vesmírný člověk samozřejmě. A je prostě Ivo Ashtar Benda přijal jméno Ashtara Sherana, toho vůdce té flotily, pak tam byl ještě Ptah, byl nějaký viceprezident. A kolik mu tahle ta verze jako Tomi Okamura SPD 1.0 jako vynesla? Hele, já vůbec nevím, jako podle mě to bylo tak ulítlý, že to podle mě nikdo brát vážně ani nemohl. Jako. Ale každopádně tam bylo přesně, tam už přišel na to s varováním, že v podstatě jako se celý lidstvo snaží očipovat vesmírný ještírci, to je RFID čipová totalita ještěrů z pekel, před kterou se musí varovat. A vracíme se k tomu zase, no. Bohužel. A už jako už dneska ve Švédsku některé firmy svý zaměstnance chtějí čipovat a chtějí, aby platili jenom digitálně, aby tak neexistovaly anonymní platby. A... Reptiliánská prostě firma. Takže je vidět, že konspirační teorie vládnou světu. No hlavně, že některé jsou pravdivý, že jo? Některé jsou pravdivý.